Čus, já jsem Živrejka a dneska tady další videjko z Destruction Simulatoru s Martinem. Ahoj. Aká tady dneska máme teda bombového Martina, protože Martin přišel na nějaký bug, že si může vzít dva dynamity takhle do rukou. No to jsou granáty, dynamit se mi smazal. Sorry, ne dynamity, boha, ano, dynamit si smazal a má tam dva granáty, no paráda. Zase jsem to podělal. Nicméně, Martine, pod za mnou, musíme si na začátek vyměnit prachy, protože máme oba 21 700 a pár nějakých dolárků, protože... Takže... On mi byl teďko Martin dávat polovinu ze, na tu novou zónu, aby se mohl i koupit jednoduše. Tak máš to? Díky, já to jdu koupit, jdeme koupit novou zónu a... Jo, každý máme teďko 9200, takže jdem to rovnou ničit! Ok, počkej, tady po té vodě jde chodit, nice! Ale já jsem si myslel, že třeba tu vodu, že můžeš ničit, jsem si třeba jako myslel, ale evidentně no, nejde to. Asi ne, no. Celkem škoda. Tady to vytváření, vyrábění těch prachů? Halo? Wow. A proč to všechno jde tobě? Ne, počkej, jo, počkej, já nemám zapnutý ten... No jasný, takže všechno šlo Martinovi, no úžasný ty vole. Ale dobrý, teda musím říct, že ty prachy lítají jak sviň. Vendali, pojď dopředu. Ty lodě. Dopředu lodě? Počkej, ty jsi tam vepředu, jasně. Počkej, co tam máš, no. co tam bude? Ukáž to. Jak se to... Ne, musíš tady dovnitř. Ježiš, tak počkej, já jsem to obcházel, že jo, takže... Dobrý, pane. Počkej, tak to si musím vyfotit. Na péra lidi, to si musíme na začátek vyfotit. Ne, dvojí jsou tam, se nemůžu dostat. Můžeš druhou stranu, pojď, to skačí. Dobrý. Martin jako kapitán lodi, paráda. No nicméně lidi, pokud se vám bude video líbit, jak už můžete vidět, jaký na blbosti to tady dneska budeme dělat určitě zase víc. Tak nezapomeňte hodit like, když tady bude, dejme tomu prostě samozřejmě 1000 lajků pro ten Destruction Simulator, tak to bude vážně super. A Martin už má 100 000. Martine, pojď si koupit něco lepšího, nějakou lepší zbraň, co ty na to? Jo, souhlasím s tebou. Bylo by to možná daleko lepší, ty kráso. A já jsem zase úplně totálně bez peněz. Nebo bez peněz, já jsem oproti Martinovi fakt bez peněz, protože... Takže pěkně... kupuju Lightning Cannon. To je ten za kolik, za pade? Za 100 000. Už jdeš rovnou na tenhle, ten nechceš ještě nejdřív za pade, nejdřív, aby jsme vyzkoušeli, co to dělá. I když to je v podstatě jako jedno, jo, já jako chápu. Co máš? Máš opravdu už to nejlepší, jo? Dělá to blesky. Ok, tak jo, tak já taky kupuju za 100 000. Lightning Cannon. Wow, takových, počkej, co to všechno zničilo, ty kráso. Wow. Teď ten magnet se asi hodně hodí, no. Jako na fér, já ti řeknu, že já jsem tady trefil ten bugger a já jsem ho zničil na jednu ránu. Aha. Čuž jako prostě jak tady není, tak to je prostě bylo na jednu ránu. Wow, těch bloků. Teď si mi sebral bloky. Tak to má být. Ach, nevíčky. Jo. Tamhle to nahoře to zničím, yes, o. Oh. A teoreticky lidi. Dneska bychom mohli to ještě wow. Otevírat Epic Eggy. Jo. Za 30 000 jsou. Za 30 000 bychom teoreticky mohli už koupit rovnou, takže jo, jdem na to. Já jdu koupit první, ale schválně. Když už mají po jiný barvy. Co to? Co to je hit? Ne, to není hydra. Co to je? Jak se to jmenuje? Takový tohoto mýtický zvíře. Lev skřídly. A se štířím ocasem. Přesně tak. Já nevím, vím, že to je nějaký mýtický zvíře, ale získal jsem díky němu teda speed. 4. Levoštíro pták. Mua, nejlepší název ever. Přesně tak. Ty máš Mario Gasta? See ya! A ty máš, ty můžeš lítat, ty seš hajzl. Ok, tak já si jdu koupit ještě jednoho. Schválně, co to bude. Pojď sem! Wow! Co? A taky mám teda možnost teda lítat, by the way, ale... Wow! Co to je? To je manta. To je takovej... To je... Čekaj, jak se to jmenuje? Manta? Manta, dobře. Hele, můj vypadá mnohem líp. Já mám gasta, který má particle efekty.
No jako je to pravda, že jako vypadá líp, to je pravda, ale teda musím říct, že možná teda ten fly není zas tak dobrý, protože oh, jak to kolem tebe lítá, děláš si ze mě srandu. Já jsem spíš jako chtěl říct, že to není moc dobrý, protože jako jak lítáš, tak ty bloky sice jako no, moc k tobě nešly, jako ke mně no, teda jasný, moc no. Nešly. No a podle mě to ani nějak extra nebouchalo. No právě jako, což je celkem jako na prd. Wow, ty kráso. Ty bloky tady lítá jak sviň. Přesně jako, tak. Regulárně se divím, že ta mapa jako ještě furt jako stojí, nebo spíše takhle, že můj Minecraft jako ještě stojí. Protože ty bloky jak tady lítají všude, tak je to celkem jako halus, teda bych se přiznal. Okej. Okay. Jinak budeme ještě něco kupovat, nebo můžeme jít rovnou potom? Já vím, že Martine, že ty chceš jít rovnou potom, já ti věřím, že ty to chceš rovnou jako prostě kupovat. Ale, kámo, počkej, teď se mi to regulárně laguje. Jako, já nevidím jenom nic jiného, než jenom prostě lítající bloky. Jako, tak tohoto je mega. Jo, Martin, určitě, no. Martin bude mít korunu, to je jasný. To je jasný lidi, Martin bude mít korunu, úplně to totálně vidím, ten má tak chviličku půl mega prostě. Boha, no už nějakých 10 táců. To není fér, všichni věci jdou k němu. Sranda. Přesně tak, ale teda, jo. Wow, já wow. Beru korunu. Počkej, on nás to teda někam portne tečko. Wow. Takových bloků, okej. Okay. Ukáž, ty máš na sobě, fakt. Kam, a já jsem doufal, že jako si ji budu moct taky koupit do háje. Počkej, to je, jako ta je jenom jedna. Ah! To si děláš srandu, hej. A čuč, a během chviličky, já už mám taky 500 táců. Jako, tohle to své, jako to, tohle to dobře dopadlo, no. Jako je na féra, já si myslím, že já jsem buglej. Jo, shift zmáčkni. A ne, takže já si musím dát omeno TP na Martina. A počkej, ani to nefunguje. Zkus dát reset. Hele, zkus dát reset. A nebo tak. Jo, díky. Nebo pak zač. Ono okay. To totiž dává damage. Ten no jasně. No jasně. Hej, ale na fere je to fakt škoda, že si já tu korunu teda jako nemůžu prostě nandat, nebo jako cokoliv. Jasný, no, že bychom byli oba králové. Právě. But there can only be one. Ne! Čo? Máš ji taky? Yes! A počkej, proč mám sakra v ruce nějaký prsten? Počkej, tím můžu. Ne, to je z tohohle. Když si na to najdeš, tak to je to amo. No já jsem si myslel, že to je jako díky koruně. nevadí. OK, dobře, tak v tom případě, jelikož už jsme tam, máme oba dva teda korunu, tak teďko už regulárně já chci jenom zkusit, co dělá tady tato zbraň za těch 50 tisíc. To se mi celkem jako ještě líbí, tady nějaká ta Alien Blaster. Já bych chtěl zkusit ten Lightning Gun tady na té začátečnické zóně, kde jsme vlastně byli v prvním díle. Tak to zkus. No, úplně všechno tam zničíš hned, ty kráso. Já jdu schvál... Tak ten Alien Blaster se mi celkem taky líbí, ty kráso. Ukáž? A dělá dobrý zvuky. Ten dělá hodně dobrý zvuky. To se mi líbí. Hodně dobrý je to. Tady těch bloků, nice. No a musíme samozřejmě ještě koupit všechny pety, že jo? Jako... Přesně tak. Tím, že jsme to tady jako udělali takhle, tak jako ještě potřebujeme pety a pak teprve jako... To můžeme tady krásně dneska ukončit. Regulérně, okej. Okay, přesně tak. Hele, já mám 200 tátů skoro, ty taky. Já už mám přesně 200 tátů, takže já ti to tady nechávám. A já jdu kupovat pety. Okej, okay, běž kupovat pety. Za 30 táců. Já si jdu, ne, za 30 táců. A mám, mě právě že chybí, ne počkej. Mně chybí už jenom ten epic, aha. No, takže potřebuju luck a speed. Luck a speed, no právě už jenom ty epický právě už jenom chybějí, no právě. Hele, chybí, dostal jsem toho, takže speed 4. Máš? A? Počkej, co máš? Toho jo, levo... chápu, vím co myslíš. Levoštíro ptáka. Debil. A máš ještě koukám i želvu. A to je luck. To je luck? Takže máš všechny. Všechno.
Nice, tak počkej, ty to otevřu já schválně, třeba tam budou i nějaký jiný, jakoby. Jo, zase mám levoštíro ptáka. Dobře, hire, super, mám zase ještě větší speed zase asi evidentně, nebo já nevím. Jo, želva. Počkej, a ta želva vypadá úplně jinak, tady já mám zelenou, ty máš červenou, co? Já myslím, že ano, no. Jo, a já mám taky tím pádem úplně všechno. Ale mě by celkem jako zajímalo, kdyby, škoda, že tady nedávají seznam prostě těch petů, co tam z toho můžete dostat. To by bylo celkem jako fajn, kdybyste to tak vezmete. No a jo, ještě, jo, to jsem chtěl ještě jednu věc zkusit. Já tady dám reset. Tady máme nějakou super bombu za 100 táců. To bych regulárně... To je chtěl, pravda. To bych strašně moc chtěl zkusit, takže počkej, já tady vzlítnu, počkej. Proč mi to nejde lítat? Jde ti lítat? Jak to... Měčko, regulárně lítat nejde. Zase z toho peta? Jo, já ho mám normálně. Já normálně můžu lítat. Čuž, tady mám tu mantu, já ji mám jakoby, ale... Je možná tím, že jsem umřel. Nej to tím? Možná. Tak počkej, tak já si koupím ještě jednoho peta, schválně, abych měl teda na to lítání, třeba dostanu gásta ještě. Ne, mám želvu, dobře, to jsem třeba jako regulárně nechtěl, ale nevadí, já zkusím si sebrat, sice jako peníze, teďko už můžem rozhazovat jak chcem, že jo. Další želvu, já chci si mě srandu, prostě ne, prostě nemůžu tam mít tamto, že jo. No, nevadí, okej, tak Martin, já budu koukat odsud, bohužel a... Tak, a já tam to tam jdu hodit. Hoď ji tam. Dělá to něco, obřího? To v podstatě jak kdybyste házeli TNTčka, jakoby, který byste... Wow. Jakože poklesy FPSek tady trošičku... Wow. Regulárně! Trošičku větší! Martin, jo. Radši chill, jo? Radši chill, protože... Dobrý. Už je v pohodě. Na féra... Poklesy FPSek fakt byly. Ty kráso. Musím říct, že jako, ale toto je fajn, to se mi fakt líbí, ty kráso. Okej, počkej, co tady ještě teda máme? Koukám, že tady mám ještě TNT charge, který jsem teda nevyzkoušel. Tady hodím teda reset. Bum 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 bum. Mě by zajímalo, jak funguje ten TNT charge. Jo, to je klasický TNTčko jenom. To prostě není žádná změna. Žádná změna. A jedem lagy! No, Martin si tady laguje. Paráda. Ty kráso, hej, a musím říct, že tenhle ten simulátor mě bavil. Tenhle simulátor mě bavil. Mě taky. Už jenom z toho důvodu, že prostě jsme tady všechno možný ničili. Já v Robloxu jsem taky hrál Destruction Simulator, taky mě hodně bavil, ty kráso. Mě ale taky, okay. No. Okay, lidi, já myslím, že tady to můžeme krásně ukončit. Doufám, že se vám tato miniserie z tohoto simulátoru líbila. Protože mě se fakt líbila. Koukám, že Martinovi taky, protože tam ty bloky furt zbírá, kde kdež. Tam furt obíhá. Oba dva máme tady nějaké koruny, ale regulárně Martin to vyhrál, protože já jsem na začátku neměl zapnutý podělaný magnet. Asi tak. Takže asi tak, my se uvidíme ještě někdy příště nějakého dalšího simulátoru, pokud nějaký samozřejmě s Martinem najdem, ale najdem, protože my jeden máme ještě, ano. Takže asi tak, uvidíme se příště a zatím, čus. Ahoj.